Takže ahoj, vítám milovníky přírody a hlavně pamětníky, kteří znají technologii těchto naučných kotoučků, které vycházely jako příloha časopisu ABC mladých techniků a přírodovědců v době, kdy ještě tento časopis se skutečně zabýval přírodou a zabýval se jejími zákonitostmi a seznamoval své čtenáře s jejími taji. Takže my se podíváme na to, co vlastně ty kotoučky jsou zač. Máme několik druhů, mně se podařilo sehnat jich zatím asi takovéto množství. A vidíme, že tady například tento je originál z časopisu. To znamená, že se mi podařilo sehnat přímo originál, tu přílohu Dčko, v kterém tento kotouček byl. Ale potom už samozřejmě se mi všechno takto nepodařilo, takže například tento, jak je vidět, tak už mám stažený z internetu, pouze vlastně okopírovaný nebo na barevné kopírce vytisknutý, který není z obou stran, je i na měkčím papíře, než byl ten originál, který vycházel. Jako součást některých, například jsme se dívali teďka na naše stromy, nebo se tady můžeme podívat na naše keře, tak bylo i taková psaná část, která byla po straně těch kotoučků, tadyhle máme naše stromy, tadyhle máme naše keře, která vlastně rozšiřovala vědomosti, které nám poskytoval ten kotouček. Kotoučky se zabývaly vším možným, dá se říct, že i minerály, tvrdosti minerálů tam byly. Byly tam naše vstavače, což jsou vlastně orchideje, to znamená rostliny, naše plevely a tak dále a tak dále. Přecházely postupně přes brouky, škůdci lesa, lišaji, to jsou motýly samozřejmě, až přes škůdci v domácnostech a potom přes ptáky, které tady mám zařazené, kachny například, letní a zimní šat bahňáků, sovy a jejich mláďata, pěvci, rybáci a podobně. Takže my si teďka řekneme zhruba princip toho kotoučku. Bylo jich několik druhů, tak se podíváme například tady na ty rybáky. Vidíme tady vlastně výřez jeden, tady je výřez potom druhej a na druhé straně vidíme výřez třetí v té venkovní straně toho kotoučku. A tady potom máme názvy těch ptáků, kterýma se ten kotouček zabývá, česky, latinsky a slovensky, většinou to takhle bylo. No a podíváme se na to, o co vlastně jde. My otáčíme tou vnitřní stranou toho kotoučku a tím pádem se nám tady v té horní, tak to jak je vidět, mění ten pták na jiného. Zároveň se nám také změní název toho ptáka tadyhle v tom malém výřezu, jak je tady vidět. Takže my jsme teďka posunuli a máme tady, že se jedná o rybáka rajského a tadyhle máme jeho obrázek a na druhé straně máme další obrázek. Je to vlastně uděláno tak, že je to i pro ty mladé zájemce o přírodu. Je to příjemně uděláno, že je to i součást vlastně hry takové. Tady máme například sovy a jejich mláďata. To znamená, že když si otočíme, tak tady v tom výřezu vidíme mládě, tadyhle vidíme dospělou sovu, no a my se můžeme podívat potom, tadyhle máme další výřez, tentokrát takto malý, a je to dvojka, a dvojka je například kalous. Takže vidíme tady mládě kalouse, dospělého jedince kalouse, no a opět se dá kotoučkem otáčet samozřejmě a nám se mění se nám vlastně ten obrázek uvnitř. Já mám na to jenom jednu ruku, takže se mi to nedělá moc dobře, jak je vidět, ale teď jsme se například posunuli, dali jsme zde jinou sovu, kterou když vidíte v přírodě, tak se podíváte na druhou stranu, zjistíte, že to je jednička, což je kalous ušatý, tady podle toho, a tak to vypadá mládě toho kalouse ušatého. No další kotouček se zabýval například dravci a tady je vidět zase, že je trošku jiný. Tadyhle vidíme název, což je poštolka vrabčí, tu vidíme tady nahoře. A když si otočíme na druhou stranu, tak tady potom vidíme, jak vypadá vlastně hnízdo a samice z něj, která vyčuhuje. Můžeme si říct, že tadyhle potom máme ještě siluety dravců za letu. Krahujec, sokol, ostříž, dřemlík, poštolka, poštolka, doštolka a poštolka. Ty poštolky čtyři, každá má potom jiný název. Jedna je obecná, jedna je rudonoha, jedna je jižní a jedna je vrabčí. Takže opět se tady vlastně v tom kotoučku posouvají ti ptáci
a posouvá se i jejich jméno a posouvá se tady i jejich samice, jak vypadá, když se s ní střetnete v přírodě. Takže myslím, že tyhle ty kotoučky byly určitě pěkná věc. Škoda, že už teďka ten časopis není zdaleka tolik zaměřen na přírodu a zabývá se spíš počítači a počítačovými hrami a podobně. Máme tady další zase stejný princip, máme tady čolky a mloky a zase nahoře vidíme ve výřezu konkrétního mloka nebo čolka, nebo co zrovna toto je. Tadyhle vidíme jeho latinský název a toto je, jak je vidět, samec. A když otočíme, tak tadyhle samice a podle toho názvu potom si tadyhle zjistíme, o jakého čolka se jedná. No, tyto kotoučky vycházely několik let, takže se jich dá nastrádat poměrně velké množství. Tady se ještě podíváme, jak vlastně principiálně to znova funguje. Krásně se otáčí takto kotoučkem a dostáváme vždy konkrétního motýla, konkrétního jméno a na druhé straně bude ještě zřejmě vidět potom, jak vypadá na zadní straně housenka v konoše, to je tadyhle to, a tadyhle vidíme, jak vypadá kokon té konkrétní housenky, která se zakuklí a je z ní potom takovýto motýl. Takže já si myslím, že jsem se pokusil vám tady tu věc docela prezentovat, co jsem mohl, víc já nedokážu už. Je jich prostě, říkám, velké množství a určitě se to hodí. Takže já vám zatím děkuju za pozornost a když to někoho bude zajímat, tak si to zkuste sehnat. Byly to naučné kotoučky z časopisu ABC. Takže díky a ahoj.